Pozvání do studia Ponte Reports dneska přijal jednatel a jeden ze zakladatelů agentury 4Kids, Matyáš Hujer. Dobrý, Dobrý den. den. Co je to za agenturu? Co to je za společnost 4Kids? Uh, kids je vlastně sportovně vzdělávací agentura, která se specializuje na děti, na příměstské a letní tábory a školy v přírodě. A v některých odvětvích i na dospělí a na jejich team buildingy. Jak dlouho jste na trhu? Na trhu jsme několik měsíců, ale firma se budovala cirka rok. A takže jste vlastně prakticky fungujete po dobu covidu? Ano. Vy jste byli založeni v době ano. covidu. Ano. No a jak jste tedy přežili ten rok v covidové době, když se prakticky děti nesmí pořádně stýkat? Ten rok byl takový plánovací, tím, že jsme tu firmu budovali, dávalo se všechno dohromady, dohromady a. Oficiálně jsme pustili všechny objednávky až začátkem tohoto roku. A v loňské léto proběhlo jak to už jste třeba něco organizovali? V loňském organizovali? Roce, v loňským roce jsme byli, každý z našich členů jsme byli ještě ve stávajících agenturách a už v té době jsme plánovali ty tábory a tu firmu. Jak složité je vůbec naplánovat tábor? Letní dětský tábor, jak je to složité? Myslel jsem si, že to bude jednodušší. Vždycky jsem si myslel, že to bude jednodušší, ale je tam spousta rizik v tom ohledu hygieny, ubytování a všechny tyhle ty věci musí splňovat nějaký standardy ministerstva školství a hygienický pravidla, takže je to velice složitý. A mám to chápat tak, že vy jste ta agentura, která to zprostředkuje, ano. že vy najdete i to místo, ale jako, jako takový ten tábor vy nepořádáte? Pořádáme i ten tábor a najdeme si právě to středisko, s kterým spolupracujeme. V současné době spolupracujeme s dvoumi středisky a zprostředkujeme i ten tábor. Jo, no to tak zní, že já si teďko vymyslím, že bych chtěla pár dětí a nějaký tábor, takže přijdu za vámi a vy mi řeknete, hele, tak tamhle to je hezký místo, tamhle to je hezká lokalita, tam můžete. Taky toho třeba děláte tohle? Určitě. V... Příštím roce plánujeme dva turnusy, po případě, kdyby se ty kapacity zlepšily, tak těch turnusů uděláme víc v těch dvou střediscích, doporučím vám ten jeden z těch, tábor, jeden z těch táborů. A prozradíte nám ty střediska, nebo ta střediska? Jedno středisko je v Romburku, Sportlife Centrum Romburg, a druhý je u Vožeháku v Kožlanech. Mm -hmm. Takže vy mi tedy buď to naplánujete, to místo vůbec, jak to bude probíhat, anebo můžu tedy jet i s vámi. Kolik dětí třeba je na tom jednom turnusu? To právě souvisí na té kapacitě toho areálu. Areál v Romburku má do 200, takže tam se ta kapacita dá určitě navýšit, a areál v Kožlanech má, nejsem si jistý, ale maximálně do stovky, mám za to. A jak probíhá takový tábor? Máte třeba i nějaké tematické? Ano, no, určitě. celý tábor se drží Celotáborové hry, která je na celý ten den připravená. Ty děti jsou v kostýmech a každá ta hra má ten svůj příběh tak, aby zapadalo do té celotáborový hry. A je to na jak dlouho se jezdí dneska do tábora? Je to na 14 dnů, 3 týdny? Na 14 dnů, na 10 dní, dá se jezdit na týden, je to fakt individuální podle toho, jaká je třeba obsazenost v tom areálu nebo nějak dlouho nám vyjde celá táborová hra. Působíte na mě, že víte, co děláte, byť jste tedy opravdu hodně, hodně mladý. Dá se třeba říct, máte nějaké zkušenosti ještě jako předchozí, než jste si založil tuhle agenturu? Určitě. Dva roky jsem pracoval v animační agentuře, která se právě zabývala taky školami v přírodě, tábory, animačními programy na narozeninových oslavách, maturitními plesy a dalšími dílenstvími eventy. Pojďme se držet těch dětí, co třeba opravdu ty dnešní děti nejvíc zajímá, protože odevšad slyšíme že děti zajímají počítače a telefony. Je to opravdu tak? Právě tyhle ty mass média je zajímají nejvíc. No tak jak, co, co s nimi, když jste někdo tamhle v přírodě na 14 dní? Snažíme se právě tak, aby právě na těch 14 dní třeba ten počítač odložili. Takže i rodičům vlastně by doporučujeme, aby jim ten telefon nedávali. Počítač vůbec neexistuje, že by dítě na táboře mělo. A hlavně jsme v lokalitách, kde většinou není ani signál. No a jak je tedy těžké zabavit tyhle ty děti? Tím, že se drží té celotáborové hry a fakt se tam jakoby vcítí do té celotáborové hry, tak vlastně oni přijdou na tábor a ten telefon je vůbec nezajímá. A zajímá je třeba spíše sportovní aktivity, hudební aktivity, nebo co je, je nejvíce zajímá? Ty děti jsou opravdu individuální, každý zajímá něco jiného, takže my se snažíme na těch táborech opravdu od každého ten kousek, takže máme tam taneční aktivity, výtvarní aktivity, sportovní aktivity, které jsou rozdělené na celý ten týden a na každého toho dne. Je jednodušší pracovat s děvčaty nebo s chlapci? Nebo se to nedá takhle specifikovat? Nedá se to specifikovat, ale za mě osobně se líp pracuje s děvčaty. Protože já jsem zase takový ten výtvarný typ, taneční typ, takže ty holčičky <laughs> jsou tohle s tomu takový bližší. Ale ty kluci jsou zase sportovití, soutěživí a z těch sportovních aktivitách se taky vyžijou. No a pořádáte i třeba jenom příměstské tábory, nebo je to o ano. tom, že opravdu musíme vycestovat a jsme tam přes noc? No, příměstské tábory jsme se rozhodli pořádat letošní rok, takže letos pořád dáme tábory. A taky to bude zase o tom, že budou nějaké tematické? Nebo... Ano, ve spolupráci s Bridge Academy jsme se letos rozhodli uspořádat Minecraft příměstské tábory, takže máme celotáborovou hru Minecraft. Uh, budu k tomu potřebovat ten mobil nebo popřípadě nějaký iPad nebo něco? Děti potřebují not notebook, ten dostanou od nás nebo od Bridge Academy a mají ho po celý ten příměstský tábor. No, tak pojďte nám to přiblížit trošku. Samozřejmě, neprozradíte celé know-how, ale jak si vám představit, protože to si myslím, že na to teď uslyší spousta lidí. Takže ten příměstský tábor je rozdělen do dvou částí. První polovinu dne, tedy od řekněme od 8 hodin do oběda, ty děti programují v Minecraftu. To je právě záležitost Bridge Academy, který tam učí programátorům Minecraftu, rozvíjí angličtinu, rozvíjí matematiku, rozvíjí komunikační schopnosti estetické schopnosti, kdy v tom Minecraftu staví a právě tu druhou odpolední část po poledním klidu a po obědě tráví s námi tou animační částí, kdy se držíme té celotáborové hry a hrajeme právě ty tematické hry. To zní dobře. Když tedy teď někdo na nás kouká, říká si, jo, to by se tomu mimo Pepikovi líbilo, tak kde můžou najít podrobnosti? Informace najdou na našich webových stránkách www.letoforkids.cz a v záložce info máme přihlášky na tábor a když rozkliknou přihlášky, tak je to hodí na webové stránky Bridge Academy, kde jsou všechny podrobné informace. Co je nejtěžší na práci s dětmi? Nejtěžší bych řekl ty děti zaujmout a získat si k ním tu důvěru, aby mi to dítě poslouchalo, mělo k mně nějakou tu citovou vazbu, kdykoliv se mi svěřilo s nějakým problémem, že bude něco tížit a zaujmout je. Já se přiznám, že jsem koukala na vaše webovky a teď tam byly nějaké recenze přímo na vás a všichni si vás tam strašně chválili moc si vás tam chválili. Kde máte, kde jste vzal ty veškeré zkušenosti? Co, co, máte vůbec za školu? Máte nějaký pajďák nebo co máte? Studuju sociální činnost. Nemusí se rodiče bát svěřit vám svoje děti? Máte nějaké školení, ať už se to týká teda těch pedagogických schopností? Všichni naši pracovníci jsou způsobilí k jejich práci a mají náležitá školení a pracovní zkušenosti v těch oborů. Máte jenom stále kmenové zaměstnance, nebo když by chtěl někdo k vám v létě na brigádu, tak může? Určitě do řad animátorů. Stále nabíráme nové animátory, takže není problém, protože jsme rozseti po celé České republice, takže každý animátor se vždycky hodí. Když se budeme tedy bavit o těch animátorech, tak vy si je samozřejmě určitě taky proškolíte náležitě. Nicméně přesto, co by měl ten správný animátor mít, co by měl umět? Tak každý animátor, protože pracuje s dětmi, by měl mít rádi děti, by by být cílevědomý, měl by v té práci vidět nějakou motivaci a měla by ho nějakým způsobem naplňovat. A co tedy dělá, jaký je rozdíl mezi, když jedu na tábor, tak jaký je rozdíl mezi nějakým tím vedoucím tam a mezi animátorem? Je to v podstatě stejný, akorát my tomu už profesně teď říkáme animátor volného času <laughs> Ten animátor vlastně zastává tu funkci toho vedoucího na tom táboře. Stará se o ty děti, má na starosti nějakou určitou skupinku těch dětí na těch letních táborech, má na starosti celý jejich den, hygienu od rána, od budíčku až po večerku, po ukládání do postele. Animátor volného času na příměstských táborech zastává jenom tu tematickou část, takže připravuje ten program a pešuje o ty děti po dobu toho příměstského tábora. Když jsem koukala na vaše webovky, tak jo, teď jsme se celou dobu bavili o dětských letních táborech. Ale vy nepracujete jenom s dětmi nebo pro děti? Já jsem tam našla, že i snad pro firmy děláte nějaké programy. Určitě. V našich tématech jsou i. Nebo do našich témat jsou zařazeny i dospěláci, a ti mají možnost si u nás objednat team building. Co si poti mám třeba představit? Co, co mi všechno zprostředkujete, tedy? Ten team building je takový rozvoj těch zaměstnanců, takže firma si od nás objedná team building, vědou s námi do jednoho z našich areálů nebo do nějakého zvoleného areálu jimi a my jim na celý den připravíme team buildingový program. Vím, taky něco připravíte, nebo se to všechno týká jenom té firmy jako takové? Ne, je to volný program na nějaké téma, například třeba cesta za pokladem. A tý, ta skupinka těch zaměstnanců splňuje po nějaké cestě uh, úkoly a díky těm úkolům stmelují stmeluj vlastně ty vztahy. Je těžší připravovat program pro děti nebo těžší připravovat program takhle pro ty firmy? Uh, určitě to lepší pro děti, protože ty dospěláci ten program už chápou trošku víc a je složitější se jim dostat po tu kůži a zanést se do toho programu. Co se týče toho letošního léta, to asi ještě nikdo neumí vůbec předpovědět, co se bude dít, nicméně asi už musíte letos připravovat, už jsme tady zmiňovali příměstské tábory Minecraft, ale co, co dál, co připra připravujete ještě na to letošní léto? Letošní léto právě máme jenom ty příměstské tábory, protože je prozatím máme v osmi městech České republiky a týká 119 turnusů, tak jsme zatím rozseti na celé léto. Takže jak už jsme určitě, já nevím, jestli o tom můžeme mluvit, ale to jsou věci, které taky ty lidi zajímá, ty zájemce, kolik, kolik to třeba stojí, nebo kolik, na kolik to vyjde tady ten Minecraft příměstský tábor? Minecraft příměstský tábor vyjde na 4,5 tisíce. A je to týdenní záležitost? Je to týdenní od pondělí do pátku, tedy od 8 hodin do cirka nějakých 16 hodin. No, a jak je náročné? Už na tom určitě pracujete. Jak je to náročné vůbec to připravit? Hlavně jste říkal, kolik? 18-19 turnusů? 18-19 turnusů, 8 měst České republiky. A na každém tom místě jsou ty dva animátoři, takže náš tým, realizační tým, právě připravuje program, který pak musí rozsejt do všech těch 8 měst a na připravit na těch 19 turnusů. Takže je to velice náročný. Zmiňovali jsme, že tedy opravdu prakticky jako firma začínáte. Kam byste se chtěli posunout dál? Co vůbec do budoucna ještě vymyslet? Do budoucna plánujeme, nebo už teď jsou objednávky na školy v přírodě, takže se chceme v dalších letech dostat i pod kůži těch škol. Chceme jim nabízet právě ty školy v přírodě, adaptační pobyty a tak dále znamená to tedy, že vy opravdu teď přijedete do té školy, nebo škola přijde za vámi a řekne, že by chtěli vycestovat někam. No. A vy opět tedy vymyslíte ten areál, přijdete s tím areálem, přijdete i tedy s nějakou zábavou pro školu v přírodě? Ano, určitě. Přijdou za námi, my jim nabídneme jeden z našich areálů, zjistíme základní informace o té třídě, poměr, například poměr mezi muži a ženy. Nabídneme jim jeden z třinácti našich tematických programů, které jsou také na našem webu, a připravujeme dál. Jaké ty programy to třeba jsou? Mě to zajímá. Jedním z programů jsou například třeba Cesta kolem světa, Ači duchové, Příčerky SRO, Námořníci jejího veličenstva a tak dále. Kdo to vymýšlel? Celotáborové celotáborový hry jsou k dostání normálně veřejně. My se je pak určitě přizpůsobujeme právě pro ty školy v přírodě nebo konkrétní skupinu dětí. No a co tedy ještě potom dál? Chcete jít ještě opravdu třeba do zahraničí někam pořádat nějaké tábory v zahraničí? To nevím, jak by na tom s tím souhlasili i my, moji kolegové, ale určitě třeba například moje vize by byla, aby naši animátoři cestovali pak i do zahraničí dělat právě animátory do hotelů. No tak já vám budu přát tady hodně štěstí, hlavně ať se to tady všechno uklidní a ať máte co nejvíce tedy spokojených Děkuji. zákazníků a především těch malých. Děkujeme. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byl Matyáš Hujer.